bych vás přivítal na prezentaci trendů vyšegrádských zahraničních politiků. Akci, kterou pořádá Asociace pro mezinárodní otázky ve spolupráci s nadací Konráda Adenauera. Dnes večer vám ukážeme výsledky výzkumu, který jsme realizovali v posledních měsících a který vám umožní nahlédnout do toho, co si myslí ti, kteří v zemích Vyšegrádské skupiny vytvářejí zahraniční politiku nebo se k ní fundovaně vyjadřují a tím vlastně ovlivňují to, jaké diskuze o zahraničních politikách těchto čtyř zemí vedeme. Dovolte mi, abych vám představil naše hosty. Václav Kontl, předseda Senátního výboru pro Evropskou unii. Dobrý večer. Anita Grmelová, náměstkyně člena vlády z Ministerstva zahraničních věcí. Dobrý večer. Náměstkyně je teprve historicky druhou náměstkyně v Českém paláci. Předchozí, protože jsem to nedávno počítal a zjistil jsem číslo dvě. Jedna byla deset jedna. Aha, tak to jsem asi přehodil tu slovu. A Martin L., hlavní analytik hospodářských novin. Dobrý večer. Samotný výzkum představí Pavlína Jenebová, zástupkyně ředitel výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky, která tento projekt vedla. Ale ještě předtím, než se dostaneme k samotné prezentaci, bych rád požádal o úvodní slovo pana Matyase Barnera, ředitele zastoupení nadace Konráda Adenauera v České republice a na Slovensku. A pan Barner pohovoří svých pár slov v angličtině. Dobrý večer, dámy a pánové. Ladies and gentlemen, or as a deputy minister, senator, I hope you are understanding that I will switch now for one minute in English. It's better for me and hopefully also okay for you. I would like to welcome you all on behalf of Konrad Adenauer Foundation to this event. My thanks are going first to AMO, our cooperation partner, having prepared and carried out this research. I think it's a third time in a row that we're going to present this together, and I'm very grateful that we have such a competent partner in the field of international relations and European affairs. Why we are doing this as Konrad Adenauer Foundation? We are a political foundation from Germany, being active in the field of civic education and political dialogue. Both in Germany and also abroad, running around about 80 offices in Europe and also worldwide. And one of our main concerns is strengthening the European integration. Not only strengthening European integration, but also try or contribute to holding together the European Union in really challenging times. And my personal motto is every time saying that Europe is for sure not a paradise, but maybe it's a better part of the world. So thank you very much again, also to the panelists, for being here. And now I'm looking forward to the presentation. And if I may, I give directly the floor to Pavlína Jenebová, or first to you. Děkuji. Bádnerovi a samozřejmě děkujeme komunikaci Konráda Adenauera za partnerství tohoto projektu. Je to už po čtvrté, co jsme realizovali tento výzkum ve spolupráci s nadací Konráda Adenauera. Po páté se tento výzkum realizujeme, což nám také umožňuje dívat se na to, jak se vyvíjí pohled té zahraničně politické elity na některé otázky.
A nepředstavil jsem sebe, jmenuje Vít, dostal jsem ředitele Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky a jak jste jistě už poznali, tak budu tento večer moderovat. A bez dalšího zdržování bych rád předal slovo Pavlíně, která nás provede výsledky našeho výzkumu. Dobrý večer, slyšíte. Já se pokusím vám v následujících 15 minutách předat ty závěry výzkumu, které jsou podle mého názoru nejzásadnější nebo nejdůležitější. Začnu tím, že představím, z jakých osobností byl vlastně složen ten pool adresátů a respondentů, kterým my jsme posílali ten dotazník. Můžete si tady přečíst o tom, co to bylo za osobnosti. Byly to obecně lidé, které považujeme za aktéry, kteří buď přímo tvoří, anebo nějakým způsobem ovlivňují tvorbu zahraničních politik v České republice, Maďarsku, Polsku a na Slovensku. Ten dotazník, který jsme jim rozsílali prostřednictvím online serveru SurveyMonkey, měl celkem 21 otázek, které byly rozděleny do jakýchsi sekcí podle téma. Kdyby jsme se říkali na zásadní nebo nejdůležitější bilaterální partnery, na důležitost témat, která se v zahraničně politických diskuzích řeší. Ptali jsme se i na mezinárodní organizace, samozřejmě nedílnou součástí byla evropská integrace a vnější vztahy Evropské unie. A nemohli jsme zapomenout na její hodnocení vyšegrádské spolupráce. Tady vidíte procentuální poměr oslovených adresátů, ze kterých se posléze stali respondenti, protože se rozhodli ten náš dotazník vyplnit. Vidíte, že jsme celkem oslovili téměř 2000 adresátů a ta míra Míra lidí, kteří se rozhodli, že ten dotazník zodpoví, jak to všichni zodpověděli, byla to výše grádu 23%, přičemž tento největší poměr respondentů byl v České republice, kde ta účast dosáhla 40%. Nejmenší účast potom byla v Polsku, kde s celkem, dejme tomu, téměř 70 oslovených osobností, se jich pouze 7% rozhodlo participovat v tom dotazníku. Vy si potom můžete přímo v tom typu, který máte k dispozici, si můžete přečíst, jak to byly v těch číslech, v těch skupinách zastoupeny ty jednotlivé kategorie, tedy politik, státní úředník, biznis, novinář a podobně. Tak když už přejdu k těm výsledkům konkrétním, tak jedním z těch zásadních, které z toho našeho výzkumu vzešly, bylo to, že pro všechny vyšegrádské státy představuje skutečně důležité partnera Německo a potom taky Spojené státy. Začnu tedy s Německem. Tady na tom grafu vidíte množství respondentů, kteří uvedli Německo mezi 5 bilaterálními partnery, kteří podle nich jsou nejdůležitější pro jejich zemi. Vidíte, že v Vyšehradu ten průměr dosáhl téměř 95%. To znamená, že téměř každý z těch respondentů mezi těmi 5 partnery uvedl k Německu. V případě Maďarska to opravdu byl každý z těch respondentů. Na tady tom slajdu můžete vidět, jak se vyvinula od roku 2017 do roku 2019 nebo jak se vyvinulo hodnocení kvality vztahu s Německem. A vidíte, že se poměrně zásadním způsobem, zřetelným způsobem zlepšilo, a to zejména v případě Maďarska. Vidíte, že v roce 2017 byly ty vztahy hodnoceny na úrovni 3, ta škála 1 z 5 byly hodnoceny na stupni 3,2, ale za ty 2 roky se z nějakých důvodů posunuly vlastně až na 2,2. Ale to zlepšení nastalo i v celém vyšehradském průměru. Když se posunu k Spojeným státům, tak tady vidíte, že opět Spojené státy představují důležitého partnera a velmi často jednoho z 5 nejdůležitějších partnerů podle našich respondentů. Přičemž největší procento lidí, největší procento respondentů si toto myslí v Polsku. Tedy pro Poláky jsou Spojené státy
nějakým způsobem ještě důležitější než pro ostatní. Tady vidíte hodnocení kvality a opět vidíte, že zatímco v případě Slovenska se lehce, se to hodnocení lehce zhoršilo, tak jinak v případě celé Vyšegrádské skupiny se zlepšilo. Když se podíváme na transatlantické vztahy, respektive tedy na vztahy mezi Evropskou unií a Spojenými státy, tak vidíme, že si velká část respondentů myslí, že největší část respondentů si myslí, že vztahy mezi Evropou a Spojenými státy v oblasti bezpečnosti a obrany zůstanou stejné. A myslí se to i o vztahu mezi jejich zemí a Spojenými státy. To Rusko jsem zařadila proto, že tady je skutečně markantní rozdíl mezi Maďarskem na jedné straně a zbytkem vyšegrádských zemí na straně druhé. Vy můžete vidět, že maďarští respondenti mnohem častěji vnímají Ruskou federaci jako jednoho ze pěti hlavních partnerů, do pěti nejdůležitějších partnerů pro maďarskou zahraniční politiku. A koresponduje to i s hodnocením kvality těch vztahů, která zejména v případě Polska je hodnocena skutečně velmi špatně na té škále 1 až 5, ale zatímco v případě Maďarska je hodnocena zdaleka nejlépe. Posuneme se k bilaterálním vztahům v rámci Vyšegrádské skupiny. Tam jsme se ptali na tu stejnou otázku, tedy tady jsme z respondentů, řada z respondentů vyjmenovali pět hlavních bilaterálních partnerů pro zahraniční politiku jejich země. A vidíte, že soudě podle procentuálního množství zmínek je ten nejsilnější vztah, asi některé překvapivě, mezi Českou republikou a Slovenskem. A potom taky velké procento Maďarů zmiňovalo Polsko mezi těmi pěti nejdůležitějšími partnery. Obecně můžeme říct, že ty vztahy jsou poměrně velmi dobré. Vezmeme to, když jsme se ptali vlastně v globálním kontextu. Tak posuneme se k otázce na nejdůležitější témata, nebo na témata, která podle našich respondentů narostou ve významu v příštích pěti letech. A mezi ta témata, která podle našich respondentů narostou ve významu v příštích pěti letech nejvíce, patří jednoznačně téma klimatu, klimatické politiky a environmentální politiky, potom kybernetické bezpečnosti, energetické bezpečnosti, azylové a migrační politiky a nestability v sousedství Evropské unie. To do velké míry koresponduje s otázkou, která byla, jejíž znění bylo trochu jiné a ptalo se na důležitost různých témat v evropských agendách. A tady vidíme, že stejně jako v těch národních agendách, naši respondenti očekávají, že narostly na environmentální a klimatické politiky, digitální agendy, azylové a migrační politiky. Ale už úplně nezmíní nebo nemyslí si, že Evropská unie bude často řešit krize v sousedství, případně se tam nějakým způsobem angažovat. Tak, ptali jsme se na to, jaký naši respondenti očekávají budoucí význam, budoucí vývoj v evropské integraci. Tu otázku jsme založili na pěti scénářích uvedených v Bílé knize o budoucnosti Evropy, která byla vydána v roce 2017. Těch pět scénářů se dá shrnout pod taková stručná hesla, která tady vidíte napsaná, tedy evropská integrace může v ní pokračovat ve stejném duchu, v jakém existuje dnes, případně se nějakým způsobem vrátit zpět na ten základ, tedy jednotný trh. Pak je tam možnost jakési více rychlostní integrace, tedy ti, kdo chtějí více, dělají více. Dále je tady možnost dělání nebo spolupráce v méně oblastech, za to ovšem s vyšší kvalitou. A poslední možností je posílení integrace obecně, tedy dělání více věcí do globálu. Vidíte tady na tom grafu, že nejvíce respondentů ve vyšegrádských zemích se domnívá, že pravděpodobně je scénář nějaké rychlostní integrace.
A nejméně za nejméně pravděpodobný potom považují ten scénář vlastně na vrácení integrace k těm základům k jednotnému trhu. Když se posuneme k vyšegrádské spolupráci, tak jedním z poměrně zajímavých, ale nevím, jestli to úplně překvapivých závěrů, bylo, že Maďarsko se zdá být, nebo maďarští respondenti se zdají být nejvíce přesvědčení o tom, že vyšegrádská spolupráce je důležitá pro Maďarsko a že s ní Maďarsko benefituje a že by vyšegrádská skupina měla častěji snažit zaujmout nějaký společný postoj. Zároveň, když vidím, že Maďarsko je, dejme tomu, nejnačenější nebo nejhlasitějším zastáncem vyšegrádské spolupráce, tak vidíme, že Česká republika se pohybuje, čeští respondenti jsou pořád nadšení, ale jsou oproti těm Maďarům nadšení podstatně méně. Tady jsme se ptali na to, jestli naši respondenti si myslí, že vyšegrádská skupina je v Evropské unii jednotný, vlivný a konstruktivní aktér a ukázalo se, že si to nemyslí. Ty grafy najdete všechny v papíru, takže si je tam můžete důkladně prostudovat. Poslední otázkou, kterou bych tady ráda zmínila, ačkoliv otázek bylo celkem 21, takže je zmíní dneska všechny. Poslední otázkou bylo téma opuštění sankcí vůči Rusku. A ukázalo se, že žádné ze čtyř vyšegrádských zemí neexistuje velká chuť, nebo neexistuje rozšířený názor, že by ty sankce měly být rychle opuštěny. Což může být poněkud řekově například v případě Maďarska s ohledem na to poměrně dobré vnímání důležitosti a kvality vztahu mezi Maďarskem a Ruskem, která jsem zmínila před chvílí. Tak, děkuji vám za pozornost a ještě bych ráda vaši pozornost upřela k webu trendy.amo.cz, kde najdete podrobné výsledky ke všem 21 otázkám a najdete tam různé interaktivní vizualizace, které vám ještě lépe chopí proniknout do těch výsledků. A děkuji vám za pozornost. Díky moc za to představení některých výsledků. Skutečně na tom samotném webu máte příležitost podívat se podrobněji na výsledky z jednotlivých zemí, podívat se na ty otázky, které jsme nemohli zařadit do samotné prezentace. Je tam také k dispozici samozřejmě anonymizovaný celý dataset, který je přístupný potom další výzkumné práci s těmi samotnými výsledky. Nyní tedy přistoupíme k interpretaci těch výsledků, ten výzkum vám vždycky spoustu věcí potvrdí, které si vlastně myslíte. Někdy vlastně ani moc nechcete, aby se to potvrdilo do takové míry, jak to nastane. Na druhou stranu je tam aspoň pro mě v minulosti také vždycky bylo několik překvapení, které mě až potěšily. Já bych se nejdřív zeptal pana senátora, protože vy také pracujete s kolegy v rámci Vyšegrádské skupiny z dolních i horních komor parlamentu, setkáváte se s nimi na COSACu v rámci jednání národních parlamentů v rámci Evropské unie. A co vás na těch výsledcích zaujalo a když to srovnáte třeba s názory, které potkáváte od svých vyšegrádských kolegů, máte dojem, že to tak nějak odpovídá? No mě zaujalo několik věcí, ale nejdřív bych možná měl říct, že já jsem se tohohle výzkumu účastnil už dříve jako respondent. Letos jsem to z nějakých osobních důvodů nestihl, takže já tentokrát to můžu komentovat skutečně jako z venku, celkem zcela. Ale přitom bych řekl, že ty odpovědi, které se týkají České republiky, tak by asi dost kopírovaly nějaký můj vlastní názor v řadě nebo v těch podstatných věcech. Asi ano. A v tomhle smyslu mě to asi vlastně zase moc nepřekvapilo. Mě možná to, co jakoby nejvíc překvapilo, nebo
je to, co tady možná bylo jako explicitně zmíněno. I když se to jako trochu objevuje, že ty vztahy k Německu, hodnocení politických vztahů k Německu, tak se zjevně jakoby propadly v té vyšegrádské špičce v době té migrační krize. Asi v důsledku takových těch hodnocení typu Angela Merkel pozvala migranty a teď to chce na nás hodit, když jako parafrázu ten jako obvyklý nebo častý přístup v zemích vyšegrádské čtyřky. A jak vlastně rychle se to jako zrekaverovalo po té migrační krizi. Zase ty vztahy k Německu jsou hodnocení ve všech těch zemích poměrně velmi rychle. Po jejich dvou letech, což by si člověk myslel, že jako na takovýhle věci, jako je hodnocení kvality vztahu, bych já čekal, že prostě to bude mít jakoby větší setrvačnost. Tak to bylo jako věc, která mě jako zaujala možná nejvíc. Samozřejmě mě těší to, že třeba jako vztahy k Německu jsou chápané tak zcela zásadní pro ten náš region. Mě to samozřejmě těší zejména pokud je do Českou republiku, protože si myslím, že to je zcela realistické hodnocení, i když současně myslím, že stojí za to si tady jako taky připomenout, takže ten výzkum se svým způsobem dívá na jakoby odpušte, jo? Jako je to sprostý slovo v poslední době, ale jakési elity. Prostě lidi, kteří se přeci jenom těma mezinárodními vztahama nějakým způsobem zabývají profesně a tak něco o nich vědí, rozhodně to bohužel asi neodráží zcela věrně jakoby nějaký širší pohled jako veřejnosti na tyhle věci. Tak to si myslím, že je také dobré si trochu jako vydat jako před závorku, že prostě díváme se jenom na malou část společnosti, která se tomu nějak věnuje, možná o tom trochu něco ví, ale současně to nemusí jako z nějaké části být ta část veřejnosti, která jako musí mít jako veliký vliv na ten zbytek té společnosti. Jo? Samozřejmě novináři ano, politici ano, vyšší státní úředníci možná už menší míře, že prostě nějakým způsobem samozřejmě mohou ovlivňovat ty politiky, kteří jsou nad nimi, ale nakonec ty politici větší slovo, nebo výsledek, nebo konečné slovo. A tak to snad úplně můj nejprvnější komentář. Děkuji, ale jste přece jenom ještě trošku utekl z té otázky. No. Když jsem se ptal na to porovnání třeba s názory vašich kolegů v rámci vyšegrádské skupiny, protože máte možnost hovořit s poslanci, v případě senátory, kteří zastupují jako celé spektrum, se předkávám těch pánů příslušných výborů, tak z toho pohledu, tohoto pohledu překvapilo vás tam něco na těch výsledcích z ostatních zemí? Omlouvám se, nechtěl jsem utíct a zase docela bych řekl, že to, co já zažívám, a specificky v mém případě konkrétně, to zejména o členy, respektive předsedy evropských výborů, kteří se setkávají 4x do roka, takže jako docela, jako v rámci celé Evropské unie, a pak jsou ještě separátní setkání jenom V4, zase na úrovni evropských výborů, takže se vidíme jako dostkrát do roka. Jo. A v zásadě si myslím, že je pravda takový to známý schéma Česko, Slovensko, hodně nablízko, celkem bez ohledu, jako relativně dost bez ohledu, jaká kdo zrovna kde vládne a tak, jako prostě tohle jako dost platí. Myslím si, že kromě jiného i ta jazyková blízkost tady hraje roli i ta historická společná zkušenost. A prostě ten fakt toho, že ten rozvod byl jako vlastně výborný kapec. Zajímavý z mého pohledu je to, že pokud je o Maďarsko, tak tam vlastně předseda Evropského výboru je jako prostě zjevně jako doživotní funkce. Tam je prostě furt ten stejný člověk. Je to univerzitní profesor teologie, historie, nějaký husita nebo co jako v Maďarsku. Jako v zásadě jako sympatický pán. Ale já teda v ní trošku pozoruju taky, za těch mizerných 5 let, co já tohle dělám, jo? Což je jako krátká doba vlastně, tak tam pozoruju taky jakoby posun od takový jako relativně
z mýho pohledu nějakého normálního politického postoje do hodně silně defenzivního popředí, pokud jde o současnou jako politickou pozici Maďarska. Jo. Takže jako z mýho pohledu debata s ním, jakoby politická, když se nebavíme, on jestli tam víno někde v Tokajsku, tak jako když se nebavíme o víně, ale o politice, tak je pro mě ta debata vlastně čím dál jakoby složitější, obtížnější a tak. No. Polsko, úplně jiný případ, tam prostě v momentě, kdy se práva spravedlnost dostalo k moci, tak se teda úplně vyměnila ta garnitura, jsou tam prostě úplně jiní lidi. Ve všem, jo? Nejen jako, že jsou to jako jiný konkrétní postavy, ale i ty postoje jsou jakoby hodně jiný od té doby. Včetně teda toho aspektu, že třeba i jakoby jazykově je to problém. Jako špatně se domluvíme, já polsky to úplně nedávám, oni to úplně česky nedávají, sice to jako zkoušíme, ale prostě jako jinde se nepotkáme na jiný jazyk. Ale co, což to je, řekněme technikálně, když svým způsobem tak jako by možná trochu výmluvná. Ale zase platí tam trošku jako toho Maďarska, že vlastně jako zdvořilostně to jako by funguje, samozřejmě jsme rádi, že se všichni kamarádíme. Já bych jako zdůraznil, že u V4 z mýho pohledu je strašně důležité ten aspekt, že pro nás je to způsob, jak mít dobrý vztahy se svýma sousedama, jo? Což mimochodem třeba taky v tom výzkumu nepadlo tady, ale Rakousko zase pro nás znovu do toho spadá, že jo? Jako prostě my vlastně částečně i díky V4 máme se všema sousedami, kteří kolem nás jsou, vlastně jakoby dobrý vztahy, navzdory tomu, že prostě ten politický vývoj úplně vždycky všude neladí. Děkuji za to, doplnění a už se nám tady ten obraz toho Vyšegrádu trošku barví do různých tónů. A já bych nyní požádal paní náměstkyni, vy jste nám trošku nechali nahlédnout do vaší kuchyně, díky tomu, že řada z vašich kolegů ten průzkum vyplnila, ale zároveň je to pro vás důležitost podívat se i do těch zahraničně politických kuchyní ostatních zemí. Tak co vy říkáte na ty ingredience, na ten výsledný pokrok, který z toho vyšel? Co si vlastně z takového průzkumu odnese ministerstvo zahraničních věcí? Tak děkuju a já navážu vlastně na pana senátora asi trošku byrokratičtějším vstupem, protože zastupuji ministerstvo zahraničních věcí. A asi ta základní věc, kterou jsme si odnesli z průzkumu, je ta, že nám potvrdilo to, že zatímco jsme vnímání, a to je říkáte vlastně v úvodu, jako homogenní blok v západní Evropě, tak vlastně V4 je velice heterogenní uskupení, což není negativní a my tomu, proto máme vlastně interně pozitivní výraz a to je vícerychlostní vlastně uskupení. A vícerychlostní nejen podle toho, že někteří členové jsou rychlejší než ostatní, ale i v rámci vlastně našich zemí. Vlastně Vyšegrád funguje na mnoha hierarchických úrovních a vždy to v každé zemi táhne trošku víc nějaký jiný stupeň. Třeba momentálně to velmi dobře funguje na premiérské úrovni nebo úrovni ministrů zahraničních věcí, ale nevíme, co se stane vlastně s tou dynamikou na úrovni prezidentů po volbách na Slovensku. Takže jako je to zajímavý a jako čas se zkoumí. A nám tato těch více rychlostí vlastně vyhovuje, že od začátku jsme považovali je vlastně výhody vyšegrádské spolupráce v tom, že se můžeme shodnout tak, že máme společný zájem, ale nemusíme se dotknout do kompromisů a nebo do nějakých ústupků u věcí, kde máme zájem jiné a jiné názory. A navíc, a to bylo i od pana senátora, V4 není naším jediným pilířem ve střední Evropě. Máme Německo, kde rozvíjíme velmi úspěšné strategické partnerství, a pak Rakousko, naši dva zbývající sousedé, kde vlastně rozvíjíme spolupráci. V průzkumu jste zmiňovali i otázku institucionalizace V4.
A myslím, že Česká republika z toho vyšla jako nejmenší fanoušek, nejmenší skeptická. A to zcela letí vlastně s tím, jak na ministerstvo zahraničních věcí pohlíží na V4. My máme, nám hrozně vyhovuje, že to vlastně funguje strašně přirozeně mezi úředníky V4 na všech úrovních, ve všech hierarchiích. Vlastně V4 je součástí naší každodenní práce. A je díky tomu hrozně flexibilní. Vlastně jednu společnou instituci máme, ale ta je jako opravdu velmi minimální, a to je Mezinárodní Vyšegrádský fond. Ten funguje už téměř 20 let a dělá velmi praktické věci. Dělá praktické věci ve východní Evropě, východní partnerství a západní Balkán. Podporuje projekty, myslím, že za svého vzniku více než 6000 projektů a poskytuje stipendia. A to nejen studentů ze západního Balkánu a z východní Evropy u nás, ale i naši studenti jezdí do těchto teritorií. A pro nás je to strašně podstatné, protože nám to dává větší váhu při jednání v Evropské unii v pracovních skupinách, které se zabývají těmito teritoriemi, protože máme větší vhled do fungování těchto zemí. A pak vy zmíníte, a já jsem zmínila na začátku, že vlastně zvenku jsme vnímáni jako homogenní skupina a taky jako travelmaker, vlastně homogenní. Prvních 20 let od existence V4 u nás téměř nikdo nevěděl, vždycky bylo V4, co to je. A teď teda je to silná značka a nejnutně velmi pozitivní značka a Ministerstvo zahraničních věcí si myslí, že to je jako nějaká taková práce, která nás čeká. A velmi konkrétními a pozitivními kroky vlastně naší image zlepšovat. A jak to chceme udělat? My si myslíme, že se musíme podívat na to, vlastně na ty ideály, které stály u vzniku V4. A to byla vlastně, spojovala nás tehdy naše evropská ambice. Jako vzniklo, V4 vznikla proto, abychom si navzájem mohli vstoupit co nejrychleji do Evropské unie. A výzkum potvrzuje, že vlastně všechny země V4 jsou silně pro evropské. Na to můžeme vlastně stavit. Ano, vyskupili jste právě vyskupili, jak to vyskup dělá. No a dneska samozřejmě vstup už máme za sebou a teď vlastně tím naším cílem je snažit se vlastně překonávat rozdíly mezi unijními zeměmi a posilovat jednotu Evropské unie. To je vlastně náš cíl a vlastně chceme k tomu využít i naše aktuální předsednictví na V4. A teď, jak to vlastně, jak to děláme, tak snažíme se posilovat koaliční potenciál z V4 a máme na to různé formáty V4+, takže na různých úrovních, na premiérských, prezidentských, ministrů zahraničí, ale i rezortních ministerstv se setkáme ve formátu V4+, další uskupení v rámci Evropské unie. Potom působíme konstruktivně v rámci jednání v rámci Evropské unie, například o víceletém finančním rámci. Jsme velmi konstruktivní partnery při hledání řešení uspořádání po možném Brexitu. Chceme posilovat, prohlubovat jednotný vnitřní trh, spolupracujeme v oblasti výzkumu. To všechno je velmi pozitivní agenda. A pak ještě v oblasti společné zahraniční a bezpečnostní politiky, tam jsme aktivní společně na západním Balkáně. Momentálně, samozřejmě, nám ne vše vychází. A potom v oblasti východního partnerství. A tam je to podstatné, protože v rámci Evropské unie existuje velmi silná skupina zemí, která se dívá vlastně na naše jižní sousedství, snaží se vlastně orientovat pozornost Evropské unie na jih z mnoha důvodů demografických, historických. A my jsme vlastně poměrně silná skupina, která to vyvažuje a snaží se, aby Evropská unie nezapomínala na své východní sousedy. Tak v tom jsme hrozně důležití. A potom nějaký náš mimoevropský přesah, samozřejmě zatím není silný, ale máme taky úspěšné formáty V4+, další, například Izrael, Jižní Korea, Japonsko. A potom prakticky využíváme tento formát i k dosažení vlastně ke schůzkám k partnery, na který bychom si žádná vlastní země sama nedosáhla.
No a já jsem zmínila předsednictví, naše V4, náš program je velmi proevropský a rozdělili si vlastně tematicky rozdělen do tří okruhů a asi je všichni znáte, rozumná řešení revoluční technologie, slavivání přístupů a vlastně pod tyto okruhy se schová většina těch témat, které zmiňuje váš průzkum a které elity prostě považují za důležité pro další činnost V4. A ještě závěrem je malá poznámka, je tam jedna otázka, která nás je vašem výzkumu trápila. A ta se týkala myšlenek na nějaké vystoupení z V4. My si myslíme, že to je potenciální, já nevím, jaký je český výraz, ale anglicky fortune teller's error. Jakože nechceme, aby vůbec lidi o tom, aby se o tom uvažovalo, protože nevíme, co se s tou myšlenkou dál stane. Že my právě vnímáme V4 jako velmi přátelský formát, kde ty jednání jsou vždycky velmi vřelá, srdečná, je tam velká vzájemná důvěra a tohle to případně takovéhle poznámky nebo myšlení by to mohly ukázat. Děkuji za vaši interpretaci a předpokládám, že i interpretaci možná některých dalších moudrých hlav v Černínském paláci. My tu otázku neškrtneme. Já vám to zrovna slíbím. Neškrtneme, takže tam necháme určitě. I to, já teď nemám přesně na vědný čísla, ale i to srovnání oproti tomu, jak to bylo před dvěma lety, by nám možná i něco vypovídalo. A konec konců otázka volání po pouštění Vyšehradu se v posledních pár letech podle mého názoru pochopitelně, ale zároveň bohužel stala běžnou součástí české debaty o střední Evropě. Ale potom už raději nechám hovořit Martina Hela a zeptám se ho na tvoji interpretaci výsledků a vzhledem k tomu, že můžeš na tomto panelu být asi nejkritičtější, jaké tam vidíš problém pro Vyšegrádskou skupinu? Věnuješ si několik let a velmi dobře vidíš ty pohyby v jednotlivých zemích. Tak co ti z toho průzkumu vychází jako potíže pro nás? Já mám dvě sady poznámek, jedný z toho čtení toho průzkumu a potom z toho, co tady zatím bylo řečeno. Tak já začnu tím, co jsem si psal při tom, když jsem ten průzkum čet a nějak jsem přemýšlel, o čem to vypovídá, tak závěr toho průzkumu je takový, že vlastně Maďarsko je v jiné vyšegrádské skupině než všichni tři ostatní. To vyplývá z toho, jaké postoje vlastně maďarské elity mají například vůči východním sousedům, vůči Balkánu, jak se tváří na Rusko, tak trochu vlastně i jak se tváří na spolupráci s dalšími třemi členy té vyšegrádské skupiny. Potom to, co mě tam zaujalo, je to prostě důležitost Německa pro V4, tak vlastně ten průzkum potvrdil a já bych si vlastně, jak se říká, když to šlete někdy dobrý článek, já bych si rád čet víc. Jakoby rozebrané na šroubky, jak která z těch zemí jako se Německo a proč dívá tak, jak se dívá. Mám na to nějaké svoje názory, kdyby si průzkum udělaný na vztahy mezi Německem, Polskem a Českem, který vlastně to rozebral docela poměrně jako detailně a myslím, že byly dělali jednou nebo dvakrát, nebo to je tak 10 let zpátky. A v té době, a tam bylo vidět vlastně ten jako rozdílný postoj třeba Poláků a Čechů či Německu. Asi nepřekvapí je polský nezájem v Rakousku, ale vlastně se říkám, jako Poláci se hrají na to regionální velmoc, tak proč jako je to Rakousko tak jako nezajímá. Tím, co pro nás ostatní, to je jako přirození, se o Rakousku zajímá. Pak další jako závěr, který mi z toho vyplynul, že Británie přišla o svůj blízký vztah své čtyři kvůli Brexitu. A tam na těch číslech v porovnání s těmi předchozími je vidět, takže britský policy
právě vztahu k Maďarsku, respektive maďarská vstřícnost pomocí Johnsonovi zmanipulovat, je možná silné slovo, ale ovlivnit rozhodování pomocí Evropské unie, protože že vlastně někteří jsou silnější, než si mysleli. Já bych jako nebyl, rozdíl paní náměstkyně, tak optimistický vzhledem v tom naplňování toho těch vztahů mezi sebou v rámci V4. Tady jako vznikly, a to je dobře, že vznikly různé formáty setkávání se, úředníci různých ministerstev jsou náchylnější nebo méně náchylní k tomu konzultovat se svými partnery ve V4, ale a zejména s tím, jak se to poslední dobou rozběhlo, například po slovenských prezidentských volbách, a očekávám, že na Slovensku se ta situace změní ještě dramatičtěji po parlamentních volbách v únoru, tak vlastně najednou jako by tady zůstal formát, ale nějaká jako jeho obsahová náplň možná úplně se stane formální, řekněme to tak. A to, co mě jakoby vlastně potěšilo, tak pokud je o ta témata, která nás propojují, tak je zajímavé a potěšující vlastně, že kybernetická bezpečnost a obavy o klima se dostaly na migraci, což to vidím tu možnost toho, jak vlastně smazat trošku tu negativní nálepku, kterou jsme dostali. I když si myslím, že vlastně na to v Evropské unii jako dlouhodobu zůstane, pokud nepřijdeme s nějakým radikálním pozitivním návrhem a programem, ať už jako V4 nebo jako jednotlivé státy, protože vlastně nemáme v Bruselu úplně dobrou image, kde z toho se trošku jako vymyká, teď zase Slovensko možná vymkne víc, díky nebo kvůli paní prezidentce, záleží na úhlu pohledu, jestli díky nebo kvůli. Já bych, a teď jsou ty poznámky, které mám tady jako na to, co říkali mi předřečníci, tak ten průzkum byl mezi elitama, ale ta proevropskost, která z toho průzkumu vyplývá, tak je vlastně sdílená těmi společnostmi z dlouhodobých průzkumů Eurostatu nebo jiných, vyplývá, že Poláci a Maďaři jsou jedni z největších příznivců členství Evropské unie, čili je jako obecně, to říká všude chyba označovat současné maďarské a polské představitele za euroskeptiky, oni naopak to Evropskou unii velmi dobře využívá tomu, co potřebují. A jak chybou Evropské unie se nechá do té situace dostat. Tak to je tam ta podpora se pohybuje jakoby daleko na podporu Česku, pokud je poslední průzkum Eurostatu 50%, zatímco v Maďarsku a Polsku to podporuje 70-80%. Trvalo. Pokud jde o naše předsednictví V4, tak se vlastně navenek zviditelnilo zatím úplně nejvíce tím, když náš pan premiér jménem V4 podpořil tureckou ofenzivu v Sýrii, což pak se snažil nějak postupně dementovat a odvolávat. Takže tam myslím, že zatím jsme jako předsednická země úplně nezazářili. A pak bych ještě řekl k tomu západnímu Balkánu, vzhledem k tomu, co se tam děje teď po rozhodnutí Evropské unie, tak se ukazuje tím, kdo na to názor je, co se dělo v posledních letech, a teď jenom myslím návštěvu našeho pana prezidenta s doporou některých politiků, ale obecně naše politika jednotlivých čtyřek zemí vůči tomu regionu se dost radikálně liší. Takže tam myslím, že jako V4 nevystupujeme a nemáme ani prostor vystupovat, protože nejde jenom o uznání Kosova, máme úplně jiný postoj k Srbsku, máme poměrně dost odlišný postoj, třeba tam potom se ústřelat Maďarsko k Makedonii nebo Severní Makedonii, tak Poláci mají stále svůj kontingent v Kosovu, my máme svého pana prezidenta s jeho názorem na Kosovo, takže jako tam díla toho, a tam na tom je právě vidět, jak vlastně V4 je, řekněme, skořápka, ale ten žlutek a bílek tam jaksi chybí. Děkuji za tu interpretaci a rozdělení na maďarský Vyšegrád a Vyšegrád toho zbytku, to mě zaujalo, ale je pravda, že z těch výsledků často ti maďarští respondenti mají
trošku jiný pohled. Občas je pro mě také otázka, jestli my nejsme už v tom maďarském Vyšegrádu, nebo jestli jsme ještě pořád v tom jde. A já bych možná se zeptal ještě Pavlíny, jestli z toho, co zatím zaznělo k interpretaci, tě napadlo nějaký komentář, po případě, jestli bys ještě z toho košíku zajímavých čísel vytáhla něco dalšího, co stojí za to připomenout. Já jsem se tady hned na začátku, když začal mluvit pan senátor, poznamenala, že ten na tom výzkumu je jedna z těch pro mě hodně pozitivních věcí to, že poskytuje spoustu podnětů pro další výzkum a pro psaní dalších textů, které můžou třeba rozebírat různé vztahy vyšegrádských států k Německu, nebo to, proč Poláci, no, proč aspoň polští respondenti ve svých odpovědích do velké míry ignorovali Rakousko. Takže určitě se tady otvírá prostor pro napsání nebo aspoň vyřešení spousty dalších závěrů. A taky pan senátor říkal, že je třeba vytknout určité věci před závorku. Já si myslím, že to jsem možná měla říct hned na začátku, že v tomhle výzkumu je třeba vytknout před závorku celou řadu věcí. Jedná se o to, že jsme hodnotili názory elit, že vzhledem k anonymizaci toho výzkumu nemáme ani přesné informace o tom, jakých elit, kteří lidé ten dotazník vyplňovali. Umím si představit, že názory některých českých poslanců můžou být úplně jiné než názory některých maďarských zaměstnanců ministerstva zahraničí. Takže určitě by stálo za to se ponořit ještě hlouběji nebo navázat na ten dotazník prostřednictvím nějakých jiných postupů, například prostřednictvím rozhovoru a podobně. Ještě jsi mě ptal na to, jestli bych vytáhla spíš nějaké další zajímavé zjištění. To jsi mě trochu nechytala, protože si teď z těch spousty zajímavých zjištění nejsem schopna žádné vybavit. Možná mě jakkoliv ten polský rezervovaný vztah nebo názor polských respondentů na Rakousko, který vlastně tvrdí, že Rakousko není pro Polsko jedním z těch nejvýznamnějších partnerů, tak jakkoliv tenhle ten názor se opakoval už minule a předminule, tak já vlastně souhlasím s Martinem v tom, že přece jenom mezi Polskem a Rakouskem je tam jenom ta Česká republika, takže vlastně mě to velké míry ten polský nezájem o Rakousko překvapuje. Zároveň Rakousko bylo vedle ještě Velké Británie, Ruska jednou ze zemí, kde více než 20% respondentů je zařadilo v každé zemi do těch pěti nejdůležitějších partnerů. Respektive ne v každé zemi, ale v tom vyšegrádském průměru. A myslím si, že to bylo právě v důsledku toho, co říkala Kurzová, co říkal kancléř Kurz, o například na téma migrace a o tom, že řada vyšegrádských, nebo že minimálně někteří z vyšegrádských lidů mohli mít pocit, že by s Rakouskem mohli spolupracovat v těchto tématech. Děkuji. A ještě než se dostaneme k tomu, aby jste měli příležitost ptát se i vy v publiku, tak bych se zeptal ještě přece jenom vás, že když se podíváte na ty výsledky a na to, co z nich vyšlo, tak pokud byste dokázali vyslovit nějaké přání, až budeme ten průzkum dělat za 2 roky, co byste si tak nejvíc přáli, aby to vlastně vyšlo jinak z těch čísel? Kde byste rádi viděli nějaký posun? Bylo tu hodně řečeno o tom, že Vyšegrád vlastně hledá nějaký ten pozitivní příběh. Česká republika se prostřednictvím svého předsednictví o to také snaží. Ale co byste tam jako rádi viděli jako za ten viditelný pohyb za 2 roky, kdy znovu budeme průzkum prezentovat? Já vím, že to je těžká otázka, ale prosím pana senátora, jestli se toho nevíme. No,
Na to by samozřejmě bylo dobré, kdybych to měl v hlavě nasoukaný ještě víc, než to máme. Já zase přiznávám nějak zvlášť strašně moc, jako nemám, trošku jsem to jako přečetl, ale netvrdím, že jsem to ignoroval. Ale já nevím, já si myslím, že možná to nebudu schopný úplně jako vměstnat do jakoby formátu výzkumné otázky, jo, nebo než výzkumné hypotézy, jo, ale spíš možná nějaký jakoby politickýho názoru. Já rozumím a do jisté míry sdílím to, že prostě pro hodně lidí třeba u nás odráží se to v těch výsledcích, vnímá tu V4 momentálně jako vlastně trošku jako problematickou záležitost lidské rany, jako přímo čeře jednoduše dobrá pro nás. Jako má to jako víc stránek. Ale ve skutečnosti to, co jsem už tady zmínil, že si myslím, že jako v současné době i do budoucna jako přínos velké V4 je prostě formát, který nám pomáhá mít dobrý vztahy se sousedama, což prostě není samozřejmé a je to prostě důležitý z hlediska, řekněme, bezpečnosti státu a vůbec nějakého mezinárodního zakotvení, tak prostě tohle je jakoby dobrý aspekt. A z toho hlediska já si myslím, že prostě kdyby se jakoby vlastně jakoby zlepšilo to vzájemné vnímání té V4, že jo, to jsme si vzájemně užitečně s důležitýma partnerama, tak by jako bylo dobrý, čo? Ale z mýho pohledu to má samozřejmě jakoby nějaký podmínky, které nejdřív by se museli splnit v těch vztazích a v tom jakoby vnitrostátním uspořádání těch hranic. Děkuji. Paní náměstkyně Zavestová v publikaci, tak co byste ráda udělali? No tak já jsem to zmínila, že my chceme pracovat právě na té naší nálepce, na té značce. A není to problém, ale je to něco, na co se ještě musíme učit společně. Celá V4 je v rámci Evropské unie komunikovat více hlasně, jakoby jazykem Evropské unie. Co je na V4 hrozně příjemný, jak se zmiňovala, taková ta přátelská téměř rodinná atmosféra během těch jednání, což pan senátor určitě potvrdí. A co vlastně neznáme v Evropské unii, kde je to mnohem formálnější, tak možná musíme společně pracovat právě na formálnější jazyce, jak komunikovat to, co chceme komunikovat společně tím lepším jazykem. Ale nemyslím si, že se to zobrazí ve výzkumu, je to spíš něco, na čem rozhodně musíme pracovat. Ale zase jsme členy Evropské unie dost dlouho na to, abychom do toho vpluli. Prostě. Děkuji. A Martina, kdo mohla? No já bych se rád četl, co to už tam v Německu, ale to nevím, jestli otázka toho výzkumu. No. Potom bych si dovolil citovat svého bývalého prezidenta této republiky, který, když byl poprvé čelil jako problém, že musí jít na summit V4 a předtím jako premiér měl trochu problémy s tím tématem, tak pravil přítomným diplomatům podle několika svědectví, buď budeme dělat Vyšehrad pořádně nebo vůbec. Takže bych se přikládal k tomu dělat pořádně a já bych tam měl nějakou otázku, jako typu, jak prakticky naplníte spolupráce, ať už jako směrem třeba k Evropské unii nebo nějakému jako propojení, přičemž za dva roky ovšem budou pracovníci maďarského ministerstva zahraničí ještě opatrnější než teď, protože budou převolovány. A myslím si, že teda jako poznámka počelu, že kdyby skutečně jako jsme znali jejich názory, ne to, co mají, když tak, kdyby jsme se rozhodli ještě něco jiného, a budeme mít po slovenských volbách, budeme mít před českými volbami, jestli se nemýlím, takže ta situace bude jako poměrně jako jiná. Z toho pohledu na to, protože mě jako by zajímalo, jak ten maďarský Vyšehrad ovlivní ten ostatní Vyšehrad. Oni během toho svého předsednictví dělali, co mohli, aby si z ní udělali, protože jim to bylo jako jediná nástroj zahraniční politiky v zásadě, které jako by mohl nějakým způsobem ovlivňovat po té, co se jim povedlo jako na otevření na východ a v Evropské unii se opravdu Orbán dostal jako na okraj. Takže to praktické naplnění za předpokladu, že nepřijmeme tu maďarskou agendu, ale budeme mít nějakou svoji vlastní. Děkuju. A Pavlíno? Ještě?
Já jenom poznamenám, že možná i zaměstnanci maďarského ministerstva zahraničí odpovídali přímě, protože výzkum byl anonymizovaný, takže nikdo je nemůže stíhat za jejich názory. Já jsem na tu tvoji otázku chtěla odpovědět vlastně to, že jsem si uvědomila, že kdykoliv píšu něco o Vyšehradu, tak velmi často začínám takovou tou formulkou, že Vyšehrad je aktuálně v Evropské unii vnímán spíše negativně. Já bych si třeba přála, abychom za dva roky nemuseli začínat původu touhle formulkou. Děkuji. Tak a nyní bych dal příležitost vám dát se anebo komentovat a dám vám k dispozici mikrofon a vidím tamhle ve třetí řadě první přihlášenou. Prosím vás, abyste se představili a řekli instituci, kde jste. Suzana Lescová, katedra německých a rakouských studií Univerzita Karlova. Já bych měla nejdřív malou poznámku k tomu Rakousku. Já si myslím, že není úplně divu, že Polsko zkrátka nevnímá Rakousko jako svého partnera v důležitou zemi po spolupráci, protože Rakousko dostává celé řady posledních otázek zcela opačné postoje než Polsko. Jenom si dovolím pár hesel, je to tedy bezpečnostní a vojenská spolupráce, je to Nord Stream, je to otázka migrace, kde Rakousko je zemí, která vlastně přijela nejvíce migrantů, které přijaly nejvíce migrantů na počet obyvatel a tam se měli třeba v Rakousku, takže myslím si, že tam je celkem jednoznačné, proč ty dvě země spolu zkrátka nemají úplně platformu, na které by mohla spolupracovat. Moje otázka směřuje trochu k tomu, co říkala Pavlína. Jako to poslední věc, já jsem tak trochu zvyklá se dívat na ten Vyšehrad z té německé perspektivy. Proto by mě zajímalo zejména tedy ze strany ministerstva zahraničí, která se směřuje především na paní náměstky, co je ten pozitivní obsah, který budeme komunikovat na venek, co je ten pozitivní obsah, spolupráce, témata, který chcete v následující. Děkuji. A ještě jsem tady viděl druhou zdviženou ruku, tak můžeme zrovna vzít třeba dvě otázky a potom v dalším kole posbírat další dotazy, tak poprosím tady ve druhé řadě. Děkuji, Vivo Kaplan, Evropský reprezentant. Já málo by se mi stává, že bych vůbec nepolitizoval s ničím, co tady bylo řečeno, tam resty, tak musím říct, že to bylo fajn. Nicméně ta Vyšehradská čtyřka, aby mohla být vůbec brána v potaz, jak se z toho evropského hlediska, tak by musela začít něco ponad k tomu, aby ta Unie tedy se buď více integrovala, nebo více efektivní, nebo byla více něco. A například v čem právě to Rakousko bylo velice úspěšné, to bylo v té politice Evropské unie vůči tomu západnímu Balkánu. Tam třeba je ta přirozená věc, kde by ta Vyšehradská skupina mohla nalézt nějakou zajímavou kartu, kterou by předvedla těm ostatním. Co je dokladem toho, že zatím je velmi deficitní ta vyšehradská spolupráce, je to, že třeba máme rumunského předsedu celé frakce Renew Europe, čili tím Rumunsko je naprosto na blízkým kontaktem Francie. Pak máme bulharskou předsedkyni Mezinárodního měnového fondu. A takhle bychom mohli pokračovat dál, včetně toho, že teď Rumun se zdá, že bude šéfem Mezinárodní atomové agentury. Jenom tomu dodám, kandidovala taky Slovenka a dostala 0 bodů. Kam je ta otázka? Zamyšlení, jakým způsobem tedy, jakým způsobem je Česká republika, nebo vůbec ta Vyšehradská skupina, že Česká republika sama to zařídit nemůže, jakým způsobem by mohla začít pracovat, nebo to vlastně může být odkaz českého předsednictví dalším předsednictví,
aby Evropa začala tu Vyšegrádskou skupinu brát vážně a aby vlastně jsme něco dali té evropské integraci. A ne, aby to bylo tak, jak jsem naznačil, že vlastně ty vyspělé státy toho evropského společenství radši teď komunikují s Rumuny, Bulhary a dalšími, protože tam prostě jim věří víc, nebo když budu úplně adresní, tak opozice v Rumunsku i Bulharsku je schopná vlastně generovat světové figury. Jo. A tak dále, a tak dále. Čili jakým způsobem bych to mohl třeba ministerstvo zahraničí nebo prostě ti, kteří jednají v rámci té spolupráce Vyšegrádské přistoupit, abychom se stali jaksi reprezentativní pro celou tu Evropu užitečný, vlastně užitečný. Děkuju. Já myslím, že ty obě otázky se do značné míry překrývají. A je to určitá hozená do toho, že to paní náměstkyni, ale myslím si, že to je vlastně také otázka směřovaná na nějaký pozitivní politický náboj Vyšegrádu. Takže když máme na panelu politika, tak se potom zeptám i vás, ale nejdřív tedy. My jsme mluvili o tom, jak Vyšegrád funguje a vlastně není institucionalizovaný a tím pádem ani naše předsednictví nemá vlastně nástroje, jak tlačit věci, ke kterým nemůžeme vlastně naše členy dotlačit. A vlastně cílem našeho předsednictví není přijít s nějakou obrovskou iniciativou, která všechny překvapí pozitivně. Protože vlastně naše čtení toho, jak jsme dospěli k neúplně pozitivní nálepce, bylo, že nás bylo až trošku moc, že vlastně ta naše retorika byla velmi silná, velmi přímočará. Že my vlastně i po, vlastně navazujeme tím i na to slovenské předsednictví, které po maďarském předsednictví vybralo z plynu a vlastně zkoušíme vlastně dělat méně, nějak víc to odpracovat a méně více. Asi potom ještě ta druhá otázka, kdy máte pocit, že V4 není úspěšná vlastně v umístěvání svých politických představitelů nebo odborníků v mezinárodních organizacích obecně. My jsme v podstatě konkurenti jako v tomhle tom, takže já nevidím prostor pro to, aby V4 mohla. Samozřejmě jeli nějaký silný kandidát z V4 na nějakou pozici a neměli protikandidát v rámci V4, tak ta podpora je přirozená. Ale jinak v tomhletom většina zemí V4 funguje samostatně a Slováci jsou strašně úspěšní ve srovnání s námi. Jak ministr zahraničí má neustále nějakou další funkci, kromě toho, že je ministr zahraničí. A to, že nejsme úspěšní my, to si myslím, že je náš vlastní problém a je to spíš dáno tím, že naší národní osobnosti, že se vlastně jeden druhého vyšachujeme vzájemně. Ale to není, myslím, téma pro V4, tam si můžeme pomoct jenom my sami. Jestli trváme jako politik, tak já to zkusím jako politik. Já si teda myslím, že tak jako že v době, kdy se teď rozhodl, jako mluvil jste pane Kaplane o vlastně obsazení vysokých postů, důležitý. Určitě strašně důležitá věc, jo? Ale jako v době, kdy se to rozhodovalo, tak v jaký jsme v té situaci? Maďarsko, prostě Orbán, úplně na okraji Evropské unie, jako opravdu outlaw, že? Polsko, velikánský problém, zahájení řízení nebo zahajování řízení o prostě porušování vlády práva a takovýhle věci. Česko, premiér vyšetřovaný pro kradení společných evropských peněz, jako navážná, prostě to všichni vědí v Evropě. Slovensko, kubí, to má, si pořídilo docela zajímavou prezidentku, má euro, ale současně jako má krátce po projektě Kuciaka, která exponovala tu vládu jako potenciálně velmi problematickou. Já nechodím, já fakt nevím, jak to tam přesně, ale to, že to jako zrovna je jako tam taky rozvrtaný, nebo bylo relativně čerstvě,
A tenhle spolek těchto čtyř chce jako něco prosadit? Jako to přece jakoby důsledně, co nemůže povít, že jako prostě Bulhaři a Rumuni taky mají svý problémy, jako rozhodně nejsou lidi, ale prostě jako nejsou, aspoň to není jako jeden čtyř spolek, čtyř různým způsobem problematický. A prostě, jestli chceme v tomhle něco dosáhnout, tak si fakt musíme nejdřív potvrdit vlastní vorek. Jako pak se pojďme bavit o tom, jak posledit svým. Děkuju. Martina, jste také reagovat. Mě ještě napadá taková věc tomu Rakousku, vysvětlující jednak ten vztah Polsku a zároveň vztah západním Balkánu. To se dá shrnout jako to známé heslo follow the money. Nula rakouských investic velkých v Polsku, obrovské rakouské investice po celém Balkánu, takže samozřejmě z toho vyplyne ten zájem nějaký. K Rumunsku, ono to není jenom jako v Evropské unii, že mají čerstvě zástupce generálního tajemníka NATO, evropskou bělokyni, první bude taky Rumunka. Já bych tady polemizoval s tím, že Rumunsko teda, že bych řekl, že mělo v posledních letech ještě horší obraz spíš blížší Maďarsku, než komukoliv jiného v Evropské unii, a přesto dokázalo jakoby své lidi, jsou to teda většinou lidi spojení s opozicí, dostat vysoké funkcí. Je tam ta vláda, předseda vládní strany, šel do vězení na 3 roky na prdel za korupci, každou chvíli se tam střídal premiér, byly tam demonstrace, a přesto ta země dokázala jakoby nějakým způsobem prosadit svoje lidi do relativně jako různých vysokých funkcí. Tak jako si myslím, že když se takto jde, tak jako tím způsobem se v tomto smyslu Ležnořka mohla přifařit pro Rumunsku. Děkuju. Tady vidím další dotaz ve druhé řadě a znovu pozbíráme nové jednotlivé. Dobrý večer. Nikola Hřeš, mám na starosti vlastně výzkum postojů k Evropské unii a světu v ústavu STEM. Teď bych jenom přivolil krátkou poznámku. Zase tak odlišné ty pohledy veřejnosti a elit nebo dotazových tady v tom výzkumu, že teď děkuju, nejsou vlastně, přestože kancléřka Merkelová svou nepopularitou předhodila i Vladimíra Putina u české veřejnosti, tak zároveň v našem vlastně nedávném výzkumu pořád Německo figurovalo, myslím, na 3. nebo 4. místě, se kterým Češi chtějí nejvíce spolupracovat v Evropě. Takže a v sousední státy taky. Takže tady v tomhle tomu si myslím, že ta veřejnost je možná v tomhle tom sladěna. A moje otázka byla na ten výzkum. Tam zároveň vyplynulo, jestli jsem to správně pochopil, kybernetická bezpečnost jako jedna z nejdůležitějších témat, kterým se bude Evropská unie má věnovat, nebo budou ty státy jednotlivě věnovat, a zároveň Rusko tam ne pro všechny figuruje jako problematická země, je to takové střídavé. Jak si tohle vysvětlujete, jak si vlastně vůbec vysvětlujete to, že to Rusko ani mezi těmi elitami, s výjimkou Maďarska, kde to je hodně pochopitelné, tak v těch ostatních zemích je tak málo vnímaná jako hrozba, jestli tam máte nějaký insight z těch dat. Díky. A ještě tamhle ve čtvrté řadě byl jeden další dotaz nebo komentář. Ano, mezinárodní vztahy. Já v té prezentaci jsem postrádal vztah ve čtyřky k Číně. Myslím si, že bylo dobré příští období se pohybovat. Čínská asertivita se zvyšuje, čínská politika vůči silné Evropě také se formuje, bylo by dobré se to měnit. Děkuji. A možná se teda předám slovo Pavlíně, která si v poslední několik týdnů hrála s těmi daty a vybírala z toho to nejšťastnější. Tak jak bys odpověděla na ty dva dotazy, které zazněly? Začnu s tou Čínou, děkuji za tu otázku. Jsme se na Čínu ptali a najdete tu odpověď v závěru toho paperu. My jsme se ptali na obchodní vztahy s Čínou a ptali jsme se i na to, jestli je Čína vnímána jako bezpečnostní hrozba. A vyšlo nám z toho, a jak se to nezahrnula bohužel do té prezentace,
Vyšlo nám z toho, že zahraniční politické elity, které jsme se na to ptali, mají tendenci vnímat Němčinu jako bezpečnostní hrozbu. Pokud jde o to, proč nevnímají Rusko jako hrozbu, tak já bych si chtěla jenom, bych si jenom chtěla upřesnit na základě nějaké otázky, jste tohle vyvodil. Hodnocení vztahu vlastně s Ruskem. Jo. V jednotlivých zemích osciluje mezi nejlepší Maďarska, ale i ostatních má známky, řekněme, kolem trojky, což je není zas tak jako hrozné hodnocení, zvlášť v kontrastu s tou kybernetickou bezpečností. Možná tím myslí jakoby něco jiného ty odborníci, to mě zajímalo. Jo. S tím ohledem toho spojení s kybernetickou bezpečností si myslím, že to může být poměrně jednoduché vysvětlení, že si to prostě ti respondenti nebo aspoň jejich část prostě nespojila kybernetickou bezpečnost a Rusko. A pokud jde o hodnocení té kvality vztahu, tak ano, trojka na té škále je označena jako neutrální vztahy. Na druhou stranu, když to srovnáme s hodnocením vztahu k ostatním státům, tak ta trojka je pořád relativně vysoká. Myslím, že tam je zapotřebí brát v úvahu vlastně tu škálu, kterou ti respondenti které oni uvažovali, jestli to říkám zrozumitelně. Tak jestli chce někdo z ostatních panelistů okomentovat tento dílčí výsledek nebo dotaz, pokud ne, tak se znovu podívám do publika, jestli má někdo otázku nebo poznámku. Pokud nevidím žádnou zvednutou ruku, tak bych se ještě obrátil k panelu, protože máme ještě trochu času a můžeme se ptát. Když se podíváte na ty výsledky, které se tu prezentovaly a které tu zazněly, tak zajímavou věcí, kterou sledujeme jako z těch výsledků za poslední léta, je, že skutečně v případě toho Maďarska tam byl jako viditelný posun. V tomto výzkumu je jako ten pozorovatelný příklon po vnímání Maďarska jako důležité, Ruska jako důležitého partnera. A já možná jsem tam trvání, protože tu maďarskou zahraniční politiku sleduješ. Je nějaká možnost, jak by se tohleto mohlo změnit? A je možnost nebo prostor pro ostatní země Vyšehradu, jak by na tom mohli pracovat? Protože předpokládám, že všechny tři ostatní, nebo minimálně aspoň dvě, by si vlastně nějakou změnu tady v tomto pohledu přáli. No, změna řekněme maďarské orientace na Rusko by mohla nastat pouze v případě, kdyby se Maďarsko pod jakoukoliv vládou rozhodlo o zásadní jiné energetické politice. Maďarsko se provázalo s Ruskem na 40-50 let dopředu smlouvou o stavbě jaderné elektrárny, která z toho, co víme, ta smlouva je naprosto nevýhodná pro maďarský stát, naprosto výhodná pro Rusko a možná ještě pro některé jedince v Maďarsku. A druhá věc je dodávky plynu maďarské díky svým v hodovkách plyna sousedským vztahům nebylo schopno vybudovat vlastně alternativní trasy pro dovoz plynu, což je druhý po elektřině, pak je druhý největší zdroj tepla, největší zdroj energie obecně. Takže ať už jakákoliv tato jiná nová vláda by, a teď otázka, jestli třeba bude vůbec ta smlouva s Ruskem jako zrušitelná, jako zatím v tuto chvíli odborníci tvrdí, že jo, že se odmítá z toho, že se zase ještě nekoplo. Ale pokud se koplo proinvestovalo něco, tak potom samozřejmě může Rusko případně zrušit to kontraktu, že ale po Maďarsku obrovský peníze. Takže jakoby ta orientace na ten východ v tomto případě je velmi zásadní. Já myslím, že pro nás všechny ostatní pokolí by to mělo být jako velký združení varnící, hodně se dívající prst, jak to nedělat. V této souvislosti je zajímavá dnešní zpráva z Polska, kde
se vynořil nápad postavit nějaké jedné reaktorní soukromé peníze v Polsku. Což je, zatím jsem neměl čas rozkoumat tu zprávu. Nejbohatší Polák se chytil dohodu s Hitači na potenciálním kontraktu podepsali prostě dohodu o tom, že myslím, že se mají rádi a že by to dokážili. Tenhle tam ještě to přičemž v Polsku se o jedné energii uvažuje už léta a někdy ten stát nebo se dotáhnout dávno na studii odpadu na to prostředí, protože to jsou příliš velké peníze, které by se... Takže to je jakoby třeba úplně nový způsob přemýšlení o energetice, který jakoby se objevil. Ano, jedna věc je idea, druhá věc je to realizace, ale je to způsob, je to pořeč. Děkuji. A ještě na jednu otázku bych se přesně zeptal paní náměstkyně, protože vy jste hovořila o tom pozitivním poselství Vyšehradské skupiny a o té snaze věnovat se západnímu Balkánu, věnovat se jakési východní dimenzi Evropské unie, ale zároveň nám z toho průzkumu vyplynulo, což je docela jako zajímavá věc, že zrovna toto jsou oblasti, u kterých ti respondenti předpokládají, že pro Evropskou unii jako budou buď stejně nebo méně důležité. Čili přeložíme-li to do jazyka těch jako očekávání a cílů a očekávání respondentů, tak pokud cílem Vyšehradu bude tedy prosazovat přibližování nebo rozšiřování, tak zároveň ty respondenti očekávají, že to až tak úspěšný nebude, protože pro Evropskou unii to důležité nebude, důležité bude klima, migrace, digitální agenda v rámci Evropské unie nebo vztahy se spojeným královstvím. A teď ve světle těch posledních událostí a poslední Evropské rady, tak co vlastně může jako Vyšehradská skupina pro to přiblížení ještě udělat? Když víme, že ten odpor z některých členských států je velmi razantní. My očekáváme, že nebudeme úspěšní, což ale neznamená, že bychom nechtěli, aby se Evropská unie těmto oblastem věnovala. Je to takhle postaveno. Jo. No, obecně jako musíme pracovat právě na tom, abychom byli v rámci Evropské unie úspěšnější vyjednavači. Což se nám teda dlouhodobě úplně nedaří a právě to sousedství vlastně je dobrý příklad, kdy já jsem teda posledně pracovala na jižním sousedství, takže mám tu dobrou zkušenost, že je tam velmi, jakoby, velmi silná skupina, které jsme říkali Club Vans, která se snaží veškerou pozornost a zdroje Evropské unie upoutat na termín. A zároveň je tam pracovní skupina, která se zajímá východní Evropou, kde jsme aktivní my V4, baltské země, ale zároveň je tam velmi aktivní i ta skupina ClubMed a trochu tahá opačným směrem. A my vlastně, pokud jde o to jižní sousedství, tak tam je necháváme bejt a myslíme si, že se nám to vrátí někde jinde, ale to úplně nefunguje. Takže spíš jako se musíme učit vlastně propojovat to, co děláme jinde a ty ústupky, které činíme třeba od toho jižního sousedství s tím, co dostáváme tam, kde je to pro nás politicky a bezpečnostně zajímavé, což je ten východ a Balkán. A to je ale dlouhý proces a my to registrujeme, že se tohle to děje, že se nám to úplně nedaří a tak věřím, že právě tím, že si pojmenováváme ten problém, nějakým způsobem budeme zřešit. Ale já mám ještě otázku možná na nás na Bisku a možná jsem se vás na to ptala, když jsem přišla na Polsko, kde vlastně jenom 7% úspěšnost, pokud jde o odpovědi na váš dotazník a vy máte jednu teorii, proč to tak je, která je zajímavá určitě obecenstvo pobaví. Ale ještě mám otázku, jestli si myslíte, že by ty výsledky vyšly jinak, pokud o Polsko, pokud by odpovědělo víc respondentů. Těším, že máte na to. Můžu ještě komentář, jenom chtěl
Opálka? Můžete, a my se to tam vpustíme tady do té. Já jako bych ty otázce toho našeho zájmu o ten, řekněme, západní Balkán a možná i jakoby ty, to východní partnerství, já začínám mít velmi silný pocit, že Česká republika, V4, další země, jako prostě fakt udělali, jakby, co mohli v argumentaci pro to, že prostě západní Balkán teďka mu zarazit dveře, když se odpracovali domácí úkol, že na severní Makedonii, ta změna, jako opravdu to jako generace trvající utrpení s tím nesmyslným názvem opuštěním, jako prostě problém z našeho pohledu jako bizární, si všechno odpracovali, jako odtrpěli, jako, prostě nešlo snadno, jako. Vůbec, tak teď jim jako ty dveře zabouknout, že je fakt špatně. To jsem si, že jsme odargumentovali všude. Jako v tomhle myslím, že máme čistý svědomí. A stejně to nestačí. A teďka si myslím, že jestli to myslíme vážně, a myslím si, že bychom to měli myslet vážně, tak si myslím, že nezbývá, než prostě jako si sednout s těma, kteří jsou proti. A úplně na vážno a ze vším respektem se povědět o tom, jaký že jsou teda ty důvody, co jim na tom vadí a co by se s tím dalo udělat. A já si myslím, že a pak to přijít zcela vážně a prostě hledat nějaký kompromis, co by se v tom dalo udělat. Protože jako jinak to myslím s tím západním Balkánem. A trošku se bojím, že jako úplně otevřeně, jo, že prostě ty takzvané staré členské státy, ty, které byly v Evropské unii před rokem 2004, takže že to mohou v některých případech vnímat tak, že jako do té doby ta evropská spolupráce docela klapala. Pak teda se řešilo to nárazový velký rozšíření. Ne všichni byli proti, byly tam velké obavy, že to jako začne vevnitř skřípat. Ono taky z jejich pohledu jako začalo vevnitř skřípat. A z tohoto hlediska je z mého pohledu zcela oprávněná obava, že další rozšíření může vést ještě k dalšímu skřípání. Pokud si to nějaký kuby neporovnáme vevnitř, jo. A do toho se teda například Česku vůbec nechce, myslím, že V4 se do toho vůbec nechce, teď myslím jako jejich oficiální momentální politické reprezentace. Ale jako bez vážně míněný a otevřený debaty na tohle téma, co by se teda dalo udělat tak, aby to umožnilo ty dveře případně budoucnu otevřít, tak si myslím, můžeme dát. Já možná k tomu, co jste říkal, doplním, že na příští rok asociace pro mezinárodní otázky plánujeme jeden projekt, který by se právě chtěl zaměřit na identifikaci příčin toho takzvaného East-West Divide, kde v rámci Evropské unie, kde podle mého názoru jako i a ten kolaterální jako dopad je i v té diskuzi o rozšíření. Já teda řeknu tu anekdotickou interpretaci, kterou mám k tomu nižší frekvenci odpovědi v Polsku, že přece jenom Česká republika, Slovensko a Maďarsko jsou více nasáklí tím rakousko-uherským přístupem, kde úředník, když dostane pokyn, tak je ochotný prostě rychle zareagovat. Výzvu, kterou dostane, tak jako se snaží. Snaží akceptovat a splnit zadání. A což Polsko, které mělo i jiné vlivy, tak to možná ani ještě jako přímočarný ten přístup. Ale možná se zeptám Pauliny, která může podrobně ještě komentovat. Tak paní náměstkyně má pravdu, že z polský vzorek byl množství Poláků, kteří byli osloveni, do toho výzkumu bylo největší, z toho velikosti Polska. Bylo to okolo 700 lidí. Návratnost toho dotazníku byla v polském případě 7%, což je skutečně velice málo. A samozřejmě platí, že čím větší vzorek, tím větší validita výzkumu. A mě to mrzí, považuji to za jeden z mála negativních faktorů toho výzkumu. Já nejsem schopná odhadnout, jak by ten výzkum dopadl, jak by výsledky toho dotazníku dopadly, kdyby Poláků bylo zapojeno více, protože, jak už jsem říkala, tak neznám složení té skupiny těch respondentů. Každopádně se určitě v příštích dvou letech, než budeme realizovat další podobný výzkum, zamyslíme nad tím, jak to Polsko účast nějakým způsobem zvednou. Ještě jenom doplním jednu věc, kterou také v té publikaci najdete, že my jsme se těch respondentů ptali,
tam ty poměry v těch jednotlivých zemích byly velmi podobné, takže alespoň v tomto ohledu i ten polský vzorek je podobný tomu vzorku v ostatní zemi. Tak, registruji zde poslední dotaz, tady ve druhé řadě. Děkuji, já jenom bych chtěl otázat na poslední akademii. Absolutně souhlasím s tím, co řekl. Prostě tak to je, ty Francouzi prostě vědí své, co se akademii a registrují to a prostě ten 24 byl pro ně ne překvapení, protože oni to čekali, oni měli ty pochyby největší už před tou konferencí dnes. Já jsem byl toho místa, kde nakonec tomu šíří došlo. A to je ten hlavní důvod, když jsem na tom to je řekl naprosto veřejně, že napřed se musí Evropa strukturovat a potom se teprve může rozšiřovat. Čili de facto, bychom to měli vzít opačně. Vlastně jsme měli vděční za to přínos a teď bychom s tím měli začít pracovat a to je to, co jsem vlastně říkal předtím, tu výzvu, která když Češi chtějí něco dělat, tak ať v tom Vyšehradu prosadí, že teda pokud ten otevřený přístup, že podívejte se, jak Poláci nebo ta polská vláda, když má ty problémy, který má a postoje, který má, tak absolutně prodala podporu Ursula von der Leyen veřejnosti. Já myslím, že čtou ty průzkumy, tak jestliže Evropská unie má 70% podpory, tak samozřejmě chtěli vyhrát volby, no tak vzali občanské platformě veškeré, nebo ty koalice pro Evropu veškeré trumfy, protože podpořili prostě předsedkyně Evropské komise. Zatímco u nás téměř polovina těch evropských poslanců, nebo úplně polovina, řekla, že prostě Ursula von der Leyen je pro ně nezajímavá. A víte co? Orbán, který to taky prodal, že prostě je podpořil, že jenom na jediném vzorku toho, prostě na jediné události, volba předsedkyně nebo předsedy Evropské komise, si můžete zobrazit, kde v současnosti ta politika, ta reálná politika České republiky je. To znamená, že jestli chcete něco změnit, tak pojďte opravdu do té výzvy, já jsem to napřed řekl jako nápad, ale teď se mi to zdálo úplně dobře. Prostě zkusme komunikovat a zkusme dokázat s tím Vyšehradem pohnout a pak nás určitě ocení ty Francouzi, Belgičani, Španělé, Portugalci a ty další, kteří se hlavně zajímají tou klimatickou politiku. Díky. A to byla spíše výzva, ale než otázka, ale jestli na ní se ještě někdo z panelistů zareagovat nebo se k ní přihlásit rovnou. Já bych strašně zareagoval, no jenom ještě poradte, jak to bylo. Jako, já reaguju fakt, jako tohle říkám na základě zcela konkrétní osobní zkušenosti, když i taková drobnůstka, z mého pohledu drobnůstka, symbolický gestičko, jako přistoupit na hlasování kvalifikovanou většinou v otázkách doporučení, ne legislativní, doporučení, pokud jde o zákaz diskriminace. Tak ani na tohle český parlament není úplně přistoupit. A prostě to z mýho pohledu byl přesně ten moment, kdy se dalo jako v uvozovkách velkoryse, takové drobnůstce, nevýznam, bez praktického dopadu. Říct dobře, uděláme nějaký krok směrem k nějaký revizi rozhodování v Evropské unii. I tohle už bylo moc na české parlamentu. Tak děkuji. Já bych rád poděkoval našim panelistům dnes večer. Já bych poděkoval Pavlíně za prezentaci, ale i za vedení toho výzkumného týmu a výbornou práci, kterou na tom udělala. Já bych poděkoval vám za otázky a za dnešní účast a samozřejmě poděkování směřuje i směrem generace Konráda a Hrnára, která podpořila toto setkání i celý ten výzkum, který jsme realizovali. Takže vám děkuji, přeji vám pěkný večer a budu se těšit
doufám někdy brzy na jedné z dalších akcí Asociace pro mezinárodní.